2023, náš zatím nejšílenější rok. Jednou, když mě přepadli. Coming soon. Tohle je Low Budget Recap 2023. Pojďte s náma podívat, co jsme všechno zažili. Ještě bychom chtěli poděkovat vám, co nás sledujete na YouTube a samozřejmě obrovský dík všem, co nás podporujete na Hero Hero. A samozřejmě nesmíme zapomenout i naše partnery Jägermeister, Red Bull a Foodshop. Protože bez vás by to nešlo. Bez vás všech. Potom, co nám Eren Tour 2022 úplně změnila život, jsme zjistili, že na to už sami nestačíme. Nabrali jsme Poděse, který nám měl s celým tímhle pomoct. Hodili jsme mu na bedra všechno, co už jsme sami nezvládali. A tím začal rok 2023, kdy jsme se vůbec nezastavili, tak se pojďme společně podívat na to, co jsme za ten rok všechno stihli. Jako každý rok jsme vyrazili na Silvestra, tentokrát na chatu do Jizerských hor. Jaký to bylo? To bylo skvělý. Vzali jsme Radekise, Dana a klasickou partu sboru. A samozřejmě nesmí chybět Poděs, který tam rozjel klasický karaoke. Bylo to dobrý, ale ze Silvestra si toho asi moc nepamatuju teda. Jak kdybys tam nebyl, viď? Jak kdybych tam nebyl. Pozor, baví tě naše tvorba? Tak tam koukej vpálit odběr, protože letos si jdem pro 100 000 odběratelů. A jestli chceš mnohem víc obsahu, tak nás podpoř na herohero.co/rm. Jenom tam totiž najdeš všechny videa bez cenzury a bez reklam, plus další formáty, který jinde neuvidíš. Vybavuju si jenom Rendu a Huďky, to je škoda, že není zdokumentovaný. 8 metrů do vejšky, ty vole. Tak si pamatuju Radekise pát. Silvestr je něco, kde už jako roky, tyhle to už fakt roky trávíme jako společně. Začínalo to u Bimba na jeho baráku, pak jsme se přesunuli na tu obří chatu, kde nás bylo asi 30. Přesně, pak jsme byli tady a letos jsme byli v Jeseníkách. Pak hnedka přicházejí maturitní orgie, klasicky každý rok se těšíme na plesy. Musíme nějak vyplnit ten depresivní čas v tom lednu. Minulý rok jsem pamatuju, že jsem si hodně jako říkal, že už to není moc pro nás, že už tam nepatříme. A nějak jsme starý. A nějak to pak spravil ten liberecký ples, kde si pamatuju, že nějak zavelila klíšťovka. Pane, říkal si, že dneska nebude klíšťovka. Za to může skálovat. Tak jsem se chtěl líbat s nějakou ženskou na schodech. Pojď se líbat. No. Ty čo, to měla tipčov a mohla se líbat. To bylo mofous, mofous! To je legendární ples, si myslím, no. Ten hodně jako vyčuvuje z té řady. Ples je něco, co v našem roce nesmí chybět. Já si myslím, že jako jedni z mála máme ten rok fakt takovej nalajnovaný. Nevím, jestli to je dobře, nebo jestli to je špatně. Začínáme plesama. Přecházíme na festivaly, pak tour, pak přecházíme na koncerty. Pak zase Silvestr prostě. Přesně. Už nám tady byla zima, tak jsme si řekli, že musíme vyrazit někam do tepla. No, do tepla. Já si pamatuju, že jsme řešili do tepla a pak jsme schválili tu Madeiru. A zjistili jsme, že tam až takový teplo není. Ale bylo tam jako teplo. Třeba oproti tomu, jak je teďka tady, tak tam je teplo. Určitě ale tam bylo teplejší než v České republice. Kluci se tam koupali v bazénu, no. Co jsi říkal? Že je to teplý? Ty vole, je to horký. Bylo tam příjemných 15 stupňů nad koupání v bazénu a v moři to úplně není, ale byl to fakt super zážitek, protože Madeira je fakt krásná, skvělá příroda, byli jsme tam venčit krávy, že jo. Je to 500 kilo živýho masa. To jo, no. A hlavně já si z tohohle pamatuju, že úplně jak jsme přiletěli z té Madeiry, tak já říkám, jes, tohle je ono, prostě my musíme úplně cestovat a točit vlogy, vole, ze zahraničí a moc jsme toho teda za ten rok jako nestihli. No pak jsme zjistili, že v partě 5-6 lidí jako cestovat, ať za prvý domluvit se, pak finančně, protože většinou, když jede někdo s náma, tak to financujeme my, tak to není prdel.
A časově to není taky vůbec sranda. Ale plánujeme to napravit, brzy vyrážíme do Barcelony. Nezapomeň na ten sjezd s těma saněma, že jo, po té silnici. Já jsem kolikrát myslel, že skončíme tam v nějakém příkopě nebo v autě prostě. To byl dobrý zážitek, no to ani nevím kolik stálo, ale už by to bylo 50 euro na osobu, jak to byla dobrá investice. Za mě dobrý, vole, soutěžení, vole, v držení kríglu nebo kríglu, tupláků, ty vole, že tam jsem překvapil sám sebe, ty vole, to jsem vyhrál úplně, vole. Pak jedna z nejtěžších challenge, kterou jsem vyzkusil. Tak tu ruku pořádně, těž to jde. Ono se to nezdá, ale držte takhle, jako kilo 30 třeba. Asi jo, držte to třeba minutu jako v kuse. Jsem to držel 4,5 minuty, tuším, pokud se nepletu. Ty vole, Barry prohrál, takže zaplatil útratu za všechny. Stihli jsme vám procestovat vlastně celý ten ostrov, byli jsme vám nějaký 4 dny. A to byl za mě jako jeden z nejlepších výletů minulého roku, no. Homemade video. Ty vole. Musíš zkoušet, třeba to byla nějaká psychotropní rostlina. Ty vole, na hezčím místě jsem nesral, kámo. Vrátil bych se hned. Tak jo. Po úspěchu prvního blow upu, kde jsme měli premiéru tý Tour 2022, musel následovat i blow up 2. Ten jsme uspořádali tady na pražském výstavišti v Křížíkovu pavilonu B. Ačkoliv jsme měli velký očekávání, tak ten březen se ukázal trošku mrtvej. Ale dopadlo všechno skvěle, byl tam kotel lidí. Zabukovali jsme jako fakt hodně interpretů. Tam to všechno začalo. Jako. Skvělý line-up, tam jsme měli vlastně, pokud si dobře pamatuju, tak Hasana. Je byl úplně skvělý. Měli jsme tam Smeka. Byl brutální, byl tam Maisy a byl tam Dollar Prince. Yes, Dollar Prince a ještě tam byl určitě někdo. Bylo to skvělý, i když jsme na tom vydělali asi 4000, tak všechno dopadlo dobře, hlavně jsme nebyli v mínusu. A troufal bych si říct, že jeden z možná z nejnáročnějších eventů, co jsme dělali, že Blow Up jednička, si pamatuju, že měla mnohem hladší průběh. Jsme 2 měsíce před tou akcí neměli prostor, si pamatuju, ale tahle Blow Up dvojka byla asi fakt nejnáročnější, hlavně tam, stresově. Hlavně na té jedničce jsme byli úplně v klidu, protože jsme to měli asi měsíc dopředu nebo 2 měsíce vyprodaný. No, jsme vyprodali za 2 dny. Takže jsme se jako úplně pískali, tady to bylo horší. Vstupenky jsme prodávali do poslední chvíle, protože, nevím, ten březen asi nebyl dobrý měsíc a ty nájmy a ty interpreti, všechno bylo mnohem dražší než na té jedničce, takže jsme se trošku báli, ale všechno to klaplo, takže jsem za to rád. Jo, je těžký dělat prostě ty akce v Praze, protože ty interpreti si tady říkají násobně víc peněz, ale zvládli jsme to a beru to jako povedený event za mě. A těch lokací je tady strašně málo, takže kdo máte nějakou lokaci na party, jsem s tím. Tím, že jsme se předchozí rok kamarádili dost s Honzou, a.k.a. Mentem, tak jsme se rozhodli, že bychom ho mohli jet navštívit, protože jsme si nějak předchozí rok říkali, že bychom mohli společně pogrilovat. A to byly první dny, kdy bylo docela hezky. Tak jsme mu nějak napsali a vyrazili jsme za ním na vlastně 2 dny, den, že jsme tam i přespali. Vzali jsme s sebou Kevina, od té doby se z nich stala taková nerozlučná dvojka. Můžete od té doby Kevina vidět i v Honzových videích. Vlastně možná už tam byl předtím, nebo ne? Ne. Asi tímhle to nějak začalo víc. Tam musím říct, že jsem si koupil moji nejoblíbenější pokrývku hlavy. Nikde jsem si zatím nekoupil lepší. Dala by se nějak mi prodat jedna tamhle ta čepice? Čepice, jo, yes! Ukáž, zkusí. Za kolik? Za 400. Hezky. Kámo, tati. Čo ti dávám? Kuba je docela expert tady na ty. Poctivá zmejovka. Dobrý, ne? Kámo, já bych si bral těžko. Beru. Jako ne úplně nejlevnější čepička, ale moc krát jsem měl, na to by od té doby neviděl. Na tu grilovačku dorazili i kluci od Menta, dorazil Křupin, který přijel na tom svém staletým kole. Jo no. Ochutnali jsme nějaký wagyu steaky a bylo to skvělý. Vole, od té doby jsme v Pardubicích byli už snad jenom na tour a vyrazil bych znova letos. To bych taky hodnotil jako skvělý výlet, takovej random. To mě bavilo, vzniklo z toho super video, vás to taky bavilo, to už má snad přes 100 000 views. Což je za nás velký úspěch, někdo 100 000 sbírá úplně běžně, my furt ne.
ale to bylo fakt dobrý, to bylo dobrý. Pak přišel asi pro nás dost výrazný moment toho roku s Jägerem. Jsme se domluvili, že nám přidají nějaký peníze a pořídili jsme si vlastní dodávku Multivana, který... Nutno ale podotknout, že nejenom díky Jägeru, ale z velké části díky lidem, kteří nás odebírají na Hero. Je to tak. Protože jsme spojili takhle dva balíky peněz a pořídili jsme káru. Na začátku byla modrá, prošla spoustu úpravama, teď je černá, najezdili jsme už za ten rok asi 20 000 km a slouží dobře. Za půl rok vlastně, 20 000 km. No, no. Za půl rok, no. To byla dobrá investice. Hlavně je to super, já nevím, jestli jako reklama nebo to, ale je hrozně to fajn. Reklama, jako. Je hrozně fajn, že jakýma městama my jezdíme po republice, kde jsme třeba nikdy nebyli, tak má zdraví. Včera jsme zase lidi mávají, jsou úplně šťastní, když nás vidějí, fakt mi to dělá radost. Fakt skvělý. Doufám, že nám to jednou někdo třeba nevysklí nebo něco takového. Potom, co jsme si pořídili tu dodávku, tak jsme ji rovnou vzali na takovou zahřívačku, dali jsme location check na tour, projeli jsme s ní celou republiku, 1300 km, kromě Bratislavy. Vzali jsme sebou Samuela, teď už našeho kameramana a střihače, bedňáky, poděse jako řidiče, který se tam trošku na mě naštval kvůli držáku na telefon. Martin, mohl jsi to koupit na té benzínce, už jsme to dávno mohli mít. Koupím nějaký nejlevnější tady. To stálo 400, ty vole. Ty vole, 400. Mě jebne z něj. Tady máš, Marty, klíče a dokud nebude držák na telefon, tak řídíš ty. Jediná věc, kterou jsem po tobě chtěl, můžeme jet. Ještě tak odemkni. Ale tohle byly super dva dny, kde jsme přespali v Ostravě, v takovém vyvoněném hotelu. Ale pro nás hrozně důležitý, no. Pro nás je důležitý si obět ty lokace nafotit, naměřit, aby jsme pak věděli, jak postavíme prostě tu tour tam, no. A bylo to super, no, protože přesně poprvé jsme takhle vyzkoušeli Samuela, jak s náma zvládne jako pracovat prostě za chodu a to, a zároveň my vždycky jsme přijeli do toho města, tam se něco natočilo, nasedli jsme do auta, on mi dal data, já si pamatuju, že jsem to prostě to video stříhal za chodu. Než jsme dojeli zpátky domů do Prahy, tak to video bylo hotové. Protože jsme to potřebovali co nejdřív vydat, zahájili jsme za chvilku prodej vstupenek na tour vůbec poprvé. Což se vydařilo, vstupenky se prodávaly neskutečnou rychlostí, my jsme kvůli tomu udělali i speciální livestream, který měl být původně 12-hodinový, jenže jsme řekli, že chceme vybrat 100%. No. A strávilo se nakonec tady na tom livestreamu 36 hodin, což je neskutečný. Jako, já jsem potom měl úplně přehozený jako den a noc, vůbec jsem nevěděl, co je za den. Já jsem neměl vůbec pojem o čase, že jo? No. Já si pamatuju, že třeba bylo 6 ráno a my tam máme prostě zatažený okna. Hej, to bylo hrozný, já jsem pak fakt nevěděl. 36 hodin je fakt jako hodně, když 36 hodin jenom sedíš a mluvíš na kameru a povídáš si s chatem. A my jsme tam spali, my jsme tam jedli, my jsme tam dělali všechno, vystříhalo se tady jako XY lidí. A já si myslím, že letos něco podobného určitě zopakujeme. Klasicky jako každý rok nesměl chybět náš oblíbený festival Potvírák, kde jsme měli možnost tentokrát mít i prodejní stany. Yes, Barry si to vzal na starost pod svá křídla. Přesně, Berry Dog stánek a vedle toho jsme prodávali merch. Což bylo super, tam jsme si vyzkoušeli práci, možná poprvé pořádně práci s brigádníkama, protože to nebylo tak náročný. A to jsme si vyzkoušeli už asi rok předtím na tour, ale tady to bylo poprvé na takhle velkém festiáku, kde je tolik lidí. Měli jsme sice úplně neoznačený stánek, nebylo skoro vidět, že tam jsme my, ale chodili jste za náma, bylo to skvělý. Tam se prodalo asi 800 parků v rovníku, že jo? Jo, no. To bylo super, ale za sebe, nevím, jestli to bylo tím, že jsme tam museli i trochu pracovat. S těžkým srdcem, za mě nejslabší otvírák. Ne, to já si myslím, že ten otvírák už takhle slábne, no. Bylo tam čím dál tím méně lidí, každý rok to trošku upadá. Jsem zvědavý, jaký to bude letos, no. Snad to bude, aspoň o trošku bych si přál, aby to bylo lepší. Takže pokud to bude horší, tak už to bude horší, příští rok, tak už příští rok nejdem vůbec. Ale doufám, že tam zase Barry bude mít stánek, prodávat párky v rohlíku, možná i ten merch. Tak. Stavte se za náma. Jako další nesmělo chybět. Myslím si, že za nás všechny můžu říct, že
náš nejoblíbenější event mimo naší tour. Tak určitě i pro lidi, si myslím. Určitě i pro lidi. Tak Zrče. Za mě fakt jako nejlepší party, krom fakt naší tour, tak nejlepší party, kterou jsem kdy zažil. To určitě. A kdyby tour nebyla jakoby naše, tak si myslím, jako, že Zrče nejlepší party jako vůbec. Jako týden v Kalbě, to... Ale tady jdeš spát v 5 ráno, vstaneš, já nevím, v 11 a jedeš. Jo. Dáš trošku bazénu, prostě chill a zase vyrazíš na párty. Napněte plachty a smer Tortuga, vy vyjebanci. Ideme pít, znásilňovat a kradnout. Stane se tam toho vždycky hrozně moc. Asi pamatuju, že teďka mi tam lezla vole nějaká želva po hlavě, když jsem spal. Pidi. Pafy vole, který se tam... Jak pavouk. To úplně chcípám. Až v editu jsme si toho všimli a úplně jsme z toho umírali, jak Pafy nedokázal ani stát na nohách. Autopilot. Vzali jsme sebou Rendu. Klasický Slováci prostě, který tam spali skoro na zemi. Kevin to zalomil všude, kde to šlo. Jo no. Jak si nechal zapálit tu prskavku v tom břiše, ne? Jo, ty vole. Potom, co jste tam dali asi 20 tisíc za ty vodky v klubu. Poudýmu a Rendovi jsme udělali radost, zaplatili jsme jim ten bungee jumping. Go! Ale Zrče fakt nejlepší, já si pamatuju, jsme ještě ze Zrče absolvovali nejhorší cestu, ale pokračovali jsme ještě na Vibe Festival. Na Zemplínskou šírau, nejlepší yes. Festival, kde jsme asi byli, takovýhle servis jsme ještě nikdy nezažili. Měli jsme tam vlastní rider, Miro z Festiáku se o nás postaral úplně královsky, děkujeme i ostatním. Já věřím, že se tam vidíme i letos. A když už jsme v té polovině roku, tak si myslím, že... Ještě musím něco říct. OK. Letos samozřejmě jedeme na Zrče zase, ještě neřekneme s kým, ale to je totální all-star team. Jako máte se na co těšit a my myslíme zase spoustu věcí a se... Nemůžu se dočkat, už jsme to začali řešit a už vole bych to chtěl nejradši teď, vole. A když už jsme v té polovině roku, tak jsme si letos řekli, že konečně chceme hitnout těch 100 000 odběratelů, takže do 6.6., kdy slaví RM 15. narozeniny, to tam musí být. Takže jestli nás neodebíráš, tak nás odebírej, ať to hitneme a když to padne, tak pro tebe máme překvapení. A hlavně, když ne teď, tak nikdy. Kdy jindy? Už to říkáme roky a myslím si, že nastal čas ten YouTube začít brát vážně i z trošku jiných jako úhlů a řekli jsme si, že prostě... No bylo by hezký tady za náma, kdyby tam visel ten silver button. Takže do 6.6.2024 100 000 odběratelů. A až z těch 100 000 odběratelů bude, tak se něco stane. Ale to vám ještě neřekneme, necháme to pod pokličkou. Určitě nás taky nezapomeň podpořit na Hero Hero, protože bez Hero Hero bychom tohle celý nemohli dělat. Je to tak. Po tomhle všem, asi nejnáročnější cestování tady po celé Evropě, z Chorvatska, nakonec Slovenska a pak zpátky do Prahy, jsme se vydali na naší tour, což je pro nás asi největší challenge. Makáme na tom třeba půl roku předtím, než se to celý stane, scháníme lokace, objíždíme to, domlouváme lidi. Zas bych si neubíral, myslím si, že na to makáme třeba 3/4 roku, ale na začátku to jsou takový jako přípravný práce. Zbytečný a utáhaný takový jako komunikační věci s partnerama. Scháníš vůbec partnery, aby se to mohlo stát. Právě. Pak jsme si vymysleli to, že budeme ty vstupenky prodávat na vlastní webu, že vůbec ty vstupenky budeme prodávat, protože do té doby byla tour úplně zadarmo. Bukovali jsme interprety, i když jich vlastně ve výsledku většina vystoupila úplně random a zadarmo, což pro nás dobrý bylo fakt skvělý. A i třeba i nečekaně, že jsme o tom ani jako nevěděli, já jsem z toho sám byl překvapený. Jelo nás zatím nejvíc, co nás kdy jelo, skoro 30 lidí, x out. Učili jsme dvě dodávky, měli jsme obytňák, multivany, Jäger nám půjčil dodávku a tahle tour, ačkoliv to bylo pořád tak pracovní, jako jsme to zažili doteď, chtěli jsme už se tam trošku víc flákat, užívat si to, moc to nešlo, tak doufám, že letos se to změní a bude to jiný, nevím, uvidíme, ale modlím se za to. Tak to byl neskutečný zážitek, přišlo skoro 8 000 lidí. Furt říkáme, když jsme začínali někde na parkovišti, přišli tam dva lidi a teď prostě tisíce lidí na každý zastávce. Jako je to určitě náš jako největší event a asi není tajemstvím, že náš jako největší motor. Jo. Že vlastně
ať se to nezdá, tak se hodně věcí točí jako kolem tur. Že vlastně po tur dojíždíme nějak ten rok a hned od začátku roku zase do toho naskakujeme a furt se to řeší. My vlastně tou tour žijeme jako celý ten rok. Už teďka v lednu to začínáme plánovat nějak jako víc blízka, do té doby jsme řešili partnery, kdo nás letos bude supportovat. A teď už to začne být jako docela dřina. Jo, nutno hlavně podotknout, že tím, že jsme tam přidali ty peníze, že to nebylo kvůli tomu, že bychom si chtěli namastit kapsy, ale spíš kvůli tomu, že všechno se zdražuje. A chceme, abyste z toho měli lepší zážitek. Někdo by chtěl, aby to pořád bylo takový špinavý, dirty, ale pak když se někde stane, že trošku jako podstřelíme tojtojky a dojde toaleťák, vytejkají tam chcanky, tak si všichni stěžujou. Takže my to potřebujeme posunout vejš, protože i chodí čím dál tím víc lidí, začínáme se dostávat fakt jako k velký zodpovědnosti, protože kdyby se tam někomu něco stalo, nebo, tak my máme fakt velký máslo na čele, na hlavě. Na čele máme, vole, Elko. Ne, je to fakt jako, že samozřejmě jsme byli rádi, kdyby i ta tour jako něco nám vydělala, ale primárně nám jde o to prostě dostat nebo dokázat vám dát to, co my sami bychom z toho eventu chtěli jako my mít ten požitek, takže všechny peníze vlastně, které jdou z toho vstupu, se následně do toho hned zase investujou. Přesně můžeme z dvou tojtojek najednou udělat 10. Taky jsme poprvé vzali někoho z vás, vybrali jsme fanouška Martina ze Znojma, který je od té doby náš dobrý kamarád. A letos to máme v plánu zopakovat, konečně uděláme ten tour casting, takže už brzo se budete moct přihlásit do našeho castingu a třeba vybereme tebe. Let's go do píč***. Paráda. Rajer, vole. My jsme trošku věděli, když jsme ho vybírali, do čeho jdem, že tam nějaký vzájemný sympatie budou, ale první den byl lehce nervózní, no a prostě za mě můžu říct fakt kámoš. Jako fakt kámoš. Ale Martin je skvělý, no. Ale málo lidí si to dokáže představit, ale trávit jako takhle 10 dní v kuse s člověkem, kterýho si nikdy v životě vlastně neviděl, když to tak řeknu, nikdy si s ním nebyl díl než jako 20 hodin v kuse. Je to risk. Je to hrozný risk a i pro nás je to hrozně náročný nějak fungovat na každý tý zastávce po tom, co jako my spíme 4 hodiny, někde vysedneme, musíme tam připravovat celý den a pak večer bejt ready. Není to prdel, ale užíváme si to. Je to tak. RM Tour 2024 soon. Lístky kupujte. rmtour.cz. Máte se na co těšit, plánujeme to zase hodně posunout. Ale za to jsme to trošku jako vzali hopem. Počkej. Potom, co ten zbytek léta po tour fakt uběhne hrozně rychle, srpen je takovej dovolenkovej, tak jsme to odstartovali výletem do Berlína, kde jsme vzali Dominika a našeho skvělýho kámoše z Brna a vyrazili jsme na koncert Fred Again. Ten vystupoval v berlínský Mercedes aréně. Pro mě to byl úplně neskutečný zážitek. Asi první koncert, který jsem zažil, tak, který fungoval v tomhle. Nikdy jsem nebyl předtím na DJském jako koncertu, kde by bylo jako 15 000 lidí. Bylo to něco úplně novýho. Já si pamatuju, že když pustil první věc, kámo, já měl úplně skleněný oči, husinu, úplně, myslím si, že jsem možná i brečel, že mi jako fakt tekly slzy. Bylo to, já si nevím, že jo. Pro mě to byl první takováhle show v nějaký aréně, ale tím, že fakt ho mám hrozně rád, nepouštím si ho samozřejmě každý den, ale mám k tomu jako hrozný vztah, tak to pro mě byl jako obrovský zážitek. Málem jsme se tam teda nedostali, protože jsem lístky kupoval já, vole, z nějakého pochybného webu, vole, na tradování jako lístku. Přes Via Google. A úplně nesmyslný jako podmínky, že oni ti to pošlou až den předtím, nevím kvůli čemu. A ty jsi to nějak nepotvrdil a pak jsme to řešili na místě, že ty lístky už nějak vypršely a museli nám to z podpory poslat od někoho jiného. Ale naštěstí se to všechno vyřešilo, na koncert jsme došli. A bylo to skvělý. Jak jsem se tam klasicky nějak zboural s Dominikem, dělali jsme tam nějaký blbosti, pak jsme tam zpívali někdy nějakýho Robertku, vole, na ulici. Baby, ale to byl super výlet, no. Bohužel ty lístky na začátku zkazily jako i ten dojem,
že jsme z půlku dne, vole, řešili, jestli vůbec budou. A nakoupili jsme Supreme, dali jsme Burgermeister, druhý den k obědu taky Burgermeister. To byl dobrý výlet. Baví mě takhle třeba jenom na jednu noc někam jet, ale musí to být od rána do druhého dne do večera. Tady to za mě byl super výlet. Martin, který s námi jel celou tour, nás pozval do Znojma, odkud pochází, do sklípku na degustaci vín. Ale to nevěděl, co ho čeká. Tam se o nás hezky postaral. No on to věděl, ale nevěděl, jak to dopadne, no. Ale to bylo skvělý. Tam jsme byli někde u něj na baráku, nebo oni to mají něco jako... No, chatu. Takový letní sídlo, bych tomu řekl. No, letní sídlo. První večer jsme tam nějak popili jenom v klídku. Zahráli nějaký hry, šli jsme docela brzo spát. To si pamatuju, že Barry šel spát snad jako první. Si pamatuju, že jsme úplně... No, protože byl tak hotovej, že? Ne, vůbec, tady spím. Myslím, že dejme, vole, deku nějakou. Já jsem byl teda taky docela jako ve vůni, no. A druhý den jsme hnedka ráno začali nějakou grilovačkou ke snídani. Beer pongem. Pak jsme dali beer pong, kde jsem s Barrym vyhrál, a vy všichni jste se úplně nalámali přes to ráno. Pak jsme si udělali... Výlet poznoj mě. Poznoj mě, projeli, zašli jsme tam na tu krásnou vyhlídku, projeli jsme se tím vláčkem. Byli jsme všichni all white. To je důležitý říct, no. Vlastně to dost jako závisí na tom, co se tam pak dělo, no. Jo, to bylo super, vím, že jsme tam nějak vykomunikovali za danou projížďku vláčkem. Všichni sledujte, prosím vás, herohero.co/RM. Protože byl Barry čerstvej... Rozlučka se svobodou. Jo, to byla rozlučka se svobodou Barryho vlastně. Ne snowbarence ani nic, byla to rozlučka se svobodou. Kevinovi jsme zaplatili nechty, to byla prdel. Ten tam toho litoval ještě dlouhý týdny potom. Na nich usnul, že jo. Jsme tam přišli a zeptal se toho Vietnamce, co mu to dělal. Spal jsem a on. Spal. Kevin asi dvakrát si tam... Dvakrát nebo třikrát, no. A pak jsme se vydali, no, do sklípku k panu Špalkovi. Musím říct, že víno fakt dobrý, ale... Víno dobrý, ale bylo ho málo. Ale nezvládl to s náma. Já jsem teda byl docela v pohodě, já jsem se vlastně neopil, protože jsem snědl asi 12 chlebů s paštikou u něj. No na nás tam nic nezůstalo, že jo? Ty jste to tam takhle všechno nahrnul. Mladý ty jsi prdel, ne? Starší na něj. Mám rád prkínka, ne, vole, tak si namažu dopředu. To je ledový víno. Ten si to namazal dopředu, vole, a tak, ale vyhodil nás. Tam nebylo nic nahranýho. Pracuje se tady úplně. Tak to se... Miky. V tom případě, myslím, že degustace právě v tomto okamžiku i můj výklad skončil. Zpětně si myslím, že až tak buranský to nebylo, protože asi on věděl, ale myslím si, že prostě přestal to fílovat. A jako já ho chápu. Ne, tak nějaká jeho čest prostě a to mu v tom bránilo, ale my jsme mu to dopředu říkali, že možná se něco stane, že... Že se možná trošku utrhneme. Že se možná trošku cinkneme nebo něco takového. Všichni, když jsme odcházeli z toho sklípku, všichni jsme měli ty naše bílé košile a kalhoty úplně červený, protože nevím, jak se to stalo, ale trošku nám vycáklo víno párkrát. To by bylo tohle víno, jak tě zlevil, Chlapci, to už je moc. A za mě jedno z nejlepších videí. To bylo skvělý, na ten výlet fakt vzpomíná. A trošku mě mrzí, že do toho samotného sklípku nás vzal až úplně na konci. Že celou dobu jsme seděli u stolu, on nám jenom mluvil o těch vínech, rozlejval nám, my jsme mu říkali, co děláme, blablabla, on říkal, že to je skvělý. A pak říkáme, tak pane Špalku, a co ten sklep? A ono tam vás vezmu. Fakt ten sklep měl úplně krásný. Když jsme tam procházeli, to byla jako bomba. Moc jsme se tam ale nezdrželi, no. Hned potom nás vyhodil. Po cestě zpátky, protože na D1 byla zácpa, jsme to brali přes nějaký vesničky a najednou vidíme, prostě u kraje silnice stálo auto, takový menší, a u něj dva důchodci a snažili se tam vyměnit kolo. My jsme říkali, tyjo, zastavíme a to, a jsme se shodli, že bychom jako mohli nějaký dobrý skutky udělat. Očistit si ten večer předtím, to, co se stalo ten večer předtím s panem Špalkem. Zastavili jsme, řekli jsme, že jim pomůžeme to vyměnit, protože oni ani tam neměli zvednutý auto, tak jsme tam vytáhli hever, vyměnili jsme to kolo a během toho pánovi se udělalo nějak těžko, protože jak to tam povoloval. Tlak a bylo vedro. No, hrozný, fakt to úplně pálilo, s panem to tam jako málem švihlo, Kevin ho tam chytil, jsme ho tam posadili. Zjistili jsme, že pánovi bylo tyjo, asi 90. 92. Fakt neskutečný věk. A asi kdybychom tam nebyli, s tím nechci nějak se jako
Ale jo, chválit, a kdybychom tam asi nebyli, tak nevím, jak to dopadne, a jsem rád, že jsme. Podle mě by si minimálně mohli pomoct. Hodně ublížil tím pádem, kámo. No. To by jako dopadlo špatně. Jo, pán tam několikrát ztratil vědomí, jo. Ale 92 a úplně vitální, krom toho, jak zaklimbal a tak bych řekl, že ty vole, hodně v kondici, jako. No a tohle je hodně nedávno, jeli jsme na chatu k Romanovi, k Manenemu, to musím říct, že ten barák byl úplně neskutečný. Výlet to byl dobrý a vlastně to začalo tím, že jsme se jeli podívat na zápas Sparta Baník do Ostravy. Díky Krejčímu za lístky moc jsme to užili. Až na to, že na tom stadionu bylo asi 98% bez prdele, 98% baníkovců a my jsme mezi nima stáli a nemohli jsme výrazně fandit. No to bylo hodně těžký, no. Byli jsme přímo mezi nima. No, to jsem se fakt bál, ale Spartička vyhrála, takže krásný, a pokračovali jsme vlastně až na Valašsko. První den klasická nějaká sundávačka, si myslím, jo. Druhý den jsme tam výletili po okolí, ty vole, byli jsme tam v mega dobrý restauraci, z toho jsem byl fakt nadšený. Pak výlet někam nahoru na kopec. Tam byly ty krásný domečky, že jo? Tak, večer pak jsme koukli na snowboardiáky, popili jsme, šli jsme spát a druhý den jsme jeli zpátky. Příjemný výlet prostě. Tomu asi nic víc nemám, ale byly to hezký tři dny na chatě prostě. Ale pomalu jsme byli víc jako na Moravě a ve Slezsku letos než v Čechách jako. To jo. Nebo v Praze. Pak jsme se konečně vrátili k naší sérii RM David, který jsme minulý rok moc nedali. Spíš nic než moc. Poděs nám domluvil Robina Zůta, který několikrát vystupoval, ať už na našich blow upech nebo na tour. A tohle byl asi nejlepší RM David, co jsme zažili. Bylo to takový zažít Ústí. Divokej sever prostě. Ale teď jsme vzali i zvukaře. Myslím si, že ten zvuk je super. Posunuli jsme toho laťku, vejš. Ale hlavně jako fakt nejlepší RM David určitě. Jako u toho jsem se, v tom videu je to i vidět, že jsem se fakt jako celý den smál. Jo, no to nebyla moc živá, vole, to nebyla moc živá. A i z toho výsledku mám jako radost. I vás to bavilo, ty vet, včera tam byl hezký komentář, že díky tomuhle videu začal Robina poslouchat. Že do té doby ho nedokázal respektovat, ale že teď ho poznal jako člověka, to mi přijde. Přijde mi hezký vždycky, když někdo změní názor nebo napíše nějaký jako další. Jo, když někomu ukážeme trošku jiný pohled na toho člověka. Jo, přesně. Já jsem se tam teda nedokázal moc držet kluku, protože kluci už od rána panákovali a já jsem byl na suchu, protože jsem řídil a protože máme teďka jako challenge, ale byla to fakt bomba. Nečekal jsem nic takového. Jde. Se podívat, co se dám. Ahoj kluci. Čau. Akorát jeden hrozný zážitek tam z toho je, který tam vlastně není natočený, protože to se ani za první nehodilo, to je jasný, ale viděli jsme umřít pána. Hmm. A to bylo hrozný. Bylo hrozný. Nechali ho tam ležet asi 2 hodiny prostě bez na plachty, ulici. Bez plachty ho nechali ležet na ulici, to bylo fakt to bylo hrozný. Takže jsme měli Ústí se vším všudy. Tam vlastně jsme byli i v tom getu, že jo? To byl taky zážitek. Jo, mě tam málem odpálila petarda. Děk! Ale to byla prdel, no. Takže tak, a tímhle s tím jsme vlastně odstartovali RM David pro další rok, si myslím, protože už teďka jich máme v plánu jako nespočet a stane se to zase nějakým pravidelným naším formátem, nějaká rutinka. Takže nám do komentářů napiš, koho máme pozvat, s kým máme natočit jeho den. A kde jsme začali, tak tam i končíme. Znova jsme vyrazili na Silvestr, tentokrát do Jeseníku, kousek od Berryho jako rodný Výsky. Do baráčku jeho strejdy. Kde jsme mu to trošku upravili, bylo to úplně nový, po nás už to bylo takový použitý, ale skvělý, dobrý Silvestr, ačkoliv to bylo už takový trošku rozdělený, nebyla to nějaká stará chata, nebyli jsme tam úplně pospolu, tak to bylo super. Byla tam výřivka. Byl to náš nejklidnější Silvestr, i když si myslím, že se všichni sundali, ale bylo to nejklidnější, protože my jsme tam měli jako 2 baráky, no. Které nebyly průchozí, takže jsme přes ten den byli rozděleni na 2 party, což byla jako škoda, ale jako bylo to dobrý, já se tam prý zničil nějak žaluzie, já se to nepamatuju. Poděs ten se tam trošku spálil ve výřivce, protože měla tak 50 stupňů. Tady je ten zdroj, ty vole! Ale podle mě dobrý začátek jako roku, bylo to fajn. Tím, že to bylo, hlavně se mi líbilo, že vole poprvý snad se to vzalo zodpovědně a bylo tam randál jídla.
že nikdo nestrádal. Trošku jsme tam vyletěli přes den, protože já jsem nechtěl být furt jenom na těch barákách. Jako v té obci, kde ty baráky byly, tak to byly nejhezčí baráky, co tam byly, jinak to tam bylo úplně rozpadlý. To je nějaký sběratel, který mám nejradši. Podle ne, má to v rekonstrukci. To je takový to, jak si vždycky řekneš. Ale to nebudu vyhazovat, ono by se to mohlo někdy hodit. Asi jsme neshrnuli úplně všechno, těch videí je nespočet, jsou tam ještě určitě i třeba lepší videa. Vypíchli jsme takový jako zásadní momenty pro nás. Zažili jsme spoustu neskutečných zážitků, potkali jsme se se spoustou vás. Bylo to skvělý, já si myslím, že nás to zase posunulo o hrozný kus dopředu. Chtěl bych všem poděkovat, ať už sponzorům, nebo vám, co nás podporujete na Hero. A vy, co nás sledujete na YouTube. Přesně, kdo píšete komentáře, kdo dáváte lajky, protože to je pro nás ta zpětná vazba, kterou my potřebujeme. Přesně. Jakože rok 2023 náš zatím nejlepší a nejšilenější rok, ale věřím, že 2024 bude o něco dál. Já už doufám, to bude takhle nahoru. Něco to, co plánujeme, prostě poprvé máme nějaký plán videí. Chceme dát těch 100 tisíc, je to nějaký jako milník, který možná není jako důležitý, ale je pro nás zásadní, protože na té scéně fakt letos budeme už 15 let a je to takový hezký si to jako odškrtnout. A hlavně jsme dost rozšířili tým. Od prosince se k nám přidal Barry, který skončil ve Škodovce a teďka s náma dělá na denní bázi. Takže už nás je 5. Takže to je velký posun a před ním ještě ten Samuel, kterýho jsme zmiňovali, který je náš full-time kameraman a editor. Takže nejsme to jenom my dva s Kubou, je k nám Poděs, Samuel a Barry. Takže kdybyste se všichni ptali, co všechno na to, co na tom stojí tolik peněz, tak tohle. A určitě letos si přeju a myslím si, že se to podaří víc videí jako ze zahraničí. Taky doufám. Příští měsíc nás čeká Barca, chtěl bych tak aspoň každý dva měsíce někam jako s RM letět, někam do prdele. Děkujeme všem za support, moc si toho vážíme a vidíme se brzo. Máme vás rádi, děkujeme. Čau. Další video sleduj už teď na herohero.co/RM.